Kategorie 13 až 14 let, handicap 0 až 36, skončila v následujícím pořadí. Místo třetí, Amálie Pink. Na místě druhém se umístil Mikuláš Vojtěšek. A nejlepším hráčem dnešního dne v této kategorii je Kinga Kušněrská. Kinga bohužel musela odcestovat na internát, takže se nezúčastní slavnosti předávání. Omlouvá se všem. Fotografové, jestli někdo chce foto, prosím vás, vyfotit.